Kačinka taky cvičí s nožičkama? Plameňák taky. Nahoru a dolů. Nahoru a dolů. To je škůk. Kačenka. Nahoru a dolů. A Julinka taky nahoru. Dolů. Nahoru. A dolů Kačenka Šikulka a nahoru Julinka a dolů. Hotovo. Hotovo? OK. Co si ještě zacvičíme? Jednu nožičku takhle nahoru a dolů. Co to je? Voda. Voda teče, no? Můžu se podívat?